Děkuji Jiřímu Pejnovi za předání slova a chtěl bych využít této příležitosti našeho výročního sněmu k několika, dalo by se říci, politickým komentářům, takže zhruba v 15 minutách shrnu to, co mě napadá k naší dnešní aktuální situaci. Straně svobodných občanů jsou, jestli dobře počítám, 2 roky a kousek. A to, co lze říct, je, že jsme překonali jakési dětské nemoci, které, kdo si vzpomene, tak před rokem nás obrovsky oslabovaly. Nyní jsme sice stále ještě malí, ale řekl bych, že určitě jsme zdraví a máme tedy potenciál dále růst. Někteří, teď neříkám, že z těch, co sedí zde, ale někteří před rokem na okamžik uvěřili, že když ODS instalovala do svého čela Petra Nečase, že se z ní stane zase ta stará, dobrá ODSka, založená s idejemi, jejichž nositelem byl Václav Klaus. Myslím, že dnes můžeme s jistotou říct, že se nestalo, že Petr Nečas je jen slabou figurkou, že vlastně ve své měkosti rozdal všechny důležité a odpovědné role svým koaličním partnerům a že se upisuje Bruselu stejně povolně, jako to dělal jeho předchůdce Mirek Topolánek. Já bych řekl, nedivme se tomu, a myslím si, že přání bylo otcem myšlenky těch, kteří v příchodu Petra Nečase do čela ODS viděli naději. Nehlasoval snad Petr Nečas pro Lisabonskou smlouvu. Pro tu Lisabonskou smlouvu, která znamenala evidentně zhoršení stavu věcí a jejíž sjednání Topolánkovou vládou bylo přeci poslední kapkou do poháru trpělivosti, kapkou, která vlastně vedla bezprostředně před 2 lety i k založení naší strany. Raison d'être vlády Petra Nečase, alespoň deklarovaným, jsou reformy a rozpočtová odpovědnost. Nabízí se zeptat se, jaké reformy, jaká rozpočtová odpovědnost. Petr Nečas dovedl v dnešnímu dni naši zemi k rekordnímu státnímu dluhu ve výši 1,5 bilionu korun. Přitom před pár měsíci v době komunálních voleb na billboardech psal nedopustíme zadlužování státu, když ve stejný moment hlasoval ve sněmovně pro zvýšení dluhu o dalších 135 miliard korun, což podle mého nelze nazvat jinak než jako pokrytectví. Jaké reformy tato vláda prosadila? Když bychom všichni zkusili zapátrat v paměti, ne o čem mluví, o reformách a že je reformy vládu, ale jaké reformy prosadila, jakože skutečně běží. Tak když jsem o tom tak přemýšlel, tak jediným skutečně prosazeným bodem, který jsem našel, když tak mě někdo opraví, pokud najde jiný, a já našel jediný, a to je ta slavná povodňová 100 koruna, tedy zvýšení daně z příjmu fyzických osob o 1200 korun ročně pro každého poplatníka. S povodněmi to samozřejmě nemá nic společného. A to samozřejmě nelze nazvat jinak než jako ubohý výsledek údajného reformního odhodlání. O dalších reformách se mluví, takže nás čeká, jestli to projde parlamentem, asi ano, za dlouhou dobu největší zvyšování daně z přidané hodnoty, údajně ve jménu penzijní reformy, která má ovšem spočívat ve vytváření nových regulovaných institucí, které víc než co jiného se mají stát především odbytištěm pro další nekonečné várky státních dluhopisů. Takže podle mě to není reformní vláda, ani vláda rozpočtové odpovědnosti. Řekl bych, že jestli má tato vláda dostat nějaké přízvisko, pak bych řekl, že to je vláda figurek v tom smyslu, že politické organizace, které ji vytvořily, a netroufám si u všech z nich říct slovo strany, tak si dali figurky na plakáty, figurky,
které měly vlastně ošálit voliče. U Věcí veřejných nebo TOP 09 tam je přinejmenším jasné, kdo skutečně stojí v pozadí a kdo ty figurky řídí. U ODS tam není příliš jasné, kdo tvoří tuto organizaci, co vlastně její členové chtějí prosadit. Připadá mi, že jediné, co je jasné, je, že nemá žádnou politickou filozofii. Že nesměřuje nějakým konkrétním směrem. Ministr financí za TOP 09 Miroslav Kalousek, jak známo, schválil za Českou republiku v Bruselu miliardové záruky za dluhopisy Evropské unie vydávané na pomoc Irsku, Portugalsku. Neptal se na to ani českého parlamentu. Můžeme si říct, co když nějaký příští ministr se vezme rozum do hrsti nebo se zašprajcuje té Evropské unii a řekne, my nemusíme přeci dávat ty záruky. No tak i na to vláda myslí a tak pan Nečas schválil před měsícem v Bruselu změnu Lisabonské smlouvy, aby v budoucnu bylo pro Českou republiku poskytování těchto záruk povinné. Někteří si mysleli, že bychom snad měli spolupracovat s paní Bohušíkovou. Myslím, že k tomu není nyní příliš mnoho co dodávat. Paní Bohušíková se evidentně rozhodla totálně vyklidit liberálně konzervativní politický prostor. Nyní, kdo ji tak trošku pozoruje přes její web anebo některé aktivity, tak ona nyní hlásá socialismus a dokonce spolupracuje s trockistickými organizacemi, které jsou v podstatě nalevo od KSČM. Řekl bych tedy, že Svobodní jsou dnes jedinou politickou stranou, která hájí svobodu jednotlivce, demokracii, národní nezávislost. Není zde jiná strana, která stojí na nějaké jasné politické filozofii a která tedy tím pádem nabízí voličům konzistentní řešení v mnoha oblastech veřejné správy. Tolik tedy sebepochvaly nebo konstatování politické situace. Bohužel mnoho voličů to ještě neví, že to takto je. Není to ale rozhodně zcela naše vina. Kdyby parlamentní strany nedostávaly nemravné 100 milionové příspěvky z našich daní, snadno bychom ve férové konkurenci obstáli. Přesto přes tento handicap je naší společnou odpovědností, abychom v našem úsilí vytrvali. A v tom řekl bych, že naší výhodou je, že Svobodní nemohou zbankrotovat. Nemáme totiž žádné dlouhodobé závazky v podobě nájmů, mest a pravidlem našeho hospodaření na krajské úrovni i na republikové úrovni je utrácet jen tolik peněz, kolik máme. A jsou to naši členové a příznivci, kdo platí naši politickou činnost a tak je to určitě správné. Je správné zaplatit náklady sněmu tak, že každý účastník zaplatí svůj díl. Konec konců ani nemůžeme organizovat kongresy za miliony, protože k nám neproudí ty veřejné peníze. Máme také unikátní systém elektronické volby, takže kdo se nechce trmácet na sněm, nemusí a není mu upřeno právo volby. A nestojí nás to prakticky nic, na rozdíl od nákladného a pochybného systému Věcí veřejných. Náš model, kdy minimalizujeme provozní výdaje a kdy kampaň hradíme ze svých příspěvků členů, kteří jsou zde, a příspěvků příznivců, považuji samozřejmě za jediný správný. Naše pozice vůči ostatním je stížená nejenom, že ostatní dostávají, my ve volbách musíme ještě platit do státního rozpočtu příspěvky, které se nám nevrací, dokud nepřekročíme tu příslušnou hranici. Je to nespravedlnost, na kterou musíme samozřejmě upozorňovat, kdykoliv to lze. Ne, že bychom měli chtít stejné příspěvky, ale ať nikdo nemá nic. Vyrovná se tím pozice těch konkurujících si subjektů a není tedy nutné dostávat stejně, jako dostávají oni. Nutné je, aby oni přestali dostávat peníze z našich daní. Pokud jde o Evropskou unii, naše velké téma,
tak někteří nám vyčítají, zaslechl jsem to někde, že svobodní snad chtějí Evropskou unii zrušit. To není pravda. My chceme jen z Evropské unie vystoupit. Nechceme nikomu kazit štěstí, pokud v EU Řekové, Němci a další stále nacházejí prospěch, ať si ji Evropskou unii dále mají. Pozitivní je, že průzkumy naznačují, že lidé začínají mít Evropské unie dost postupem u nás i v jiných zemích. Pro někoho to může být možná překvapivé, ale věci, které se zdají být dlouhodobě stabilní, které existují desítky let, tak se mohou náhle zbortit jako domeček z karet, tak jako padla Saska nebo padá Saska, tak může náhle padnout i Evropská unie, může padnout Mezinárodní měnový fond, může padnout ODS. Prostě něco, co se jeví neotřesitelné, tak najednou může velmi rychle zmizet. A pro nás je důležité, abychom byli na takovou situaci připraveni. Proto je strašně důležité, abychom měli funkční krajská předsednictva. To, že za rok nebo za pět, to my nevíme, může dojít k rozvratu ODS nebo TOP 09 a najednou může být příliv jejich členů k nám, najednou se může stát, že najednou v průzkumech najednou bude svobodní 3%, my nevíme, kdy to bude, jednou to bude. Ale musíme být připraveni na ten příliv. My bychom měli pružně, rychle, bez otálení rozhodovat na úrovni krajských předsednictev o členství nebo nečlenství těch uchazečů. Neměli bychom nikoho čekat, nechat čekat dlouho, ale zároveň bychom neměli určitě brát každého. Chceme-li udržet naši názorovou konzistenci, naši výhodu jasné politické filozofie, nesmíme určitě brát každého. Krize vlády, já bych řekl spíš vládnutí, je důsledkem několika neblahých jevů. Určitě to není jenom vládní krize ve smyslu krize vlády, je to krize vládnutí. Je pravděpodobné, že po odchodu Nečase, ať to nastane letos nebo v roce 2014, tato krize bude pokračovat. Pravděpodobně pod vedením sociální demokracie. Proto myslím, že je velmi důležité zasazovat se o něco, co bych nazval konstituční demokracií. Demokracií, kde zvolení politici mají jasné mantinely, nemohou tedy činit cokoliv. Například, aby nemohli naši zemi tak zadlužovat libovolně, jako to činí. Naše slavná vláda rozpočtové odpovědnosti je nyní, a to pro někoho možná bude překvapení, široko daleko jediná, kdo ještě ani nezačala o ústavním omezení zadlužování uvažovat. Ve skutečnosti mezi země, které dali v nedávné době do svých ústav pojistky proti dalšímu zadlužování, jsou Německo, Rakousko, Polsko, Maďarsko. A my máme vládu rozpočtové odpovědnosti. Někdo se ptá, co by dělali svobodní, kdyby se dostali do vlády. My nevíme, až se dostaneme do vlády, s kým tam budeme. Takže můžeme jenom hypoteticky uvažovat, kdyby se byli svobodní, dostali v minulých volbách do sněmovny, dostali 5% hlasů, tak by to znamenalo, že ty velké strany ODS, TOP 09 by mohly spolupracovat buď s věcmi veřejnými, s touto nevyzpytatelnou stranou, nebo se svobodními. Svobodní by jistě nedokázali prosadit všechno ze svého programu, trvali by na vyrovnaném rozpočtu, možná by museli ustoupit, že by to nebylo hned od roku 2011, možná, že od roku 2012, možná bychom kývili, že od roku 2013. Trvali bychom na rušení úřadu. Tato vláda, jak známo, nové úřady zakládá. Měli bychom tedy jasné svoje podmínky. Myslím si, že kdyby se taková dohoda povedla, že by to bylo ku prospěchu všech. Všimněte si, a tím brzy budu končit, že kdykoliv vláda chce sebe sama označovat za pravicovou a přitom dělá evidentně levicové kroky, jako zvyšování daní a zvyšování státního dluhu, tak se uchyluje znovu a znovu k něčemu, co bych nazval falešným antikomunismem. Naposledy to byl výkřik o finanční kompenzaci pro účastníky třetího odboje,
Takže vzniká otázka, komu chtějí dát medaily nebo kompenzaci. Mašínovi ano, nebo raději Mašínovi ne. Takže Havlovi, Úlovi Jičínskému, Pejnovi, Bednářovi. Já nevím. Bude to zkoumat nějaká komise zřejmě. Zřídíme nový úřad, zvýšíme daně, abychom jim mohli dát tu kompenzaci. Řekl bych, že je to celé nesmyslové. Představuji si, jak ten nápad vznikl. Koaliční devítka jedná, hádá se o to do noci, kdo koho špehuje, jestli věci veřejné odejdou z vlády, už je 11 hodin večer a je netrapný předstoupit před novináře a potažmo veřejnost, že se opět nedohodli, tak na poslední chvíli někdo řekne, tak dáme ty antikomunistické kompenzace. Takhle si myslím, že to vzniká a že je to tedy celé naprosto nepromyšlené. A budu končit tím, co si asi každý vybaví z kampaně, že lidi říkají, jo, já bych volil Svobodné, to není špatný program, ale nechci vyhazovat hlas. Takže raději volí nějakou velkou stranu. Já bych chtěl tyhle lidi znovu potkat a zeptat se jich, kdo tady promarnil hlas. Nám dal každý hlas pro Svobodné sílu pokračovat. Každý ten hlas, který vede k lepšímu a lepšímu výsledku, znamená, že se přibližuje ten okamžik, kdy uspějeme. A tato vláda, která vznikla díky hlasům voličů, ta už promarnila celý rok 118 člené většiny ve sněmovně, promarnila šanci šetřit, zvýšila státní dluh na 1,5 bilionu, jak jsem zmiňoval, odsouhlasili v Bruselu, kde co, včetně smlouvy, která nás má zbavit práva říci ne sanování předlužených států eurozóny, dotují samozřejmě kde co, nezrušili jediný úřad, zakládají další. Řekl bych, že každý, kdo dal hlas těmto stranám, ten svůj hlas promarnil. Takže říkejme toto našim voličům, pokud už nechcete marnit své hlasy, volte Svobodné. Děkuji za pozornost.